Ahoj, já jsem Honza, Honza Černý, a.k.a. Chemix. A od malička mám rád hry, de facto jako za tohle z toho vděčím tátovi, který mě naučil, že monopoly můžou být zábava, protože v dobách, kdy on mě učil monopoly, tak v Čechách monopoly nebyly, takže si s kamarádama vytvořil vlastní verzi monopolů a já vlastně jako malej čtyřletý, pětiletý, šestiletý kluk už od malička viděl, že není potřeba všechno kupovat, je dobrý i ty věci si vytvářet doma sám. Jak jsem se poučil, důležité je na začátku říct tu pyramidu obráceně, to znamená, celé tohleto povídání bude mít jedno nejdůležitější sdělení a to je hrajte hry. Já moc rád hraju hry. A tohle je můj profil na zatrolených hrách. Zeptám se, kdo má profil na zatrolených hrách? Pár, dva, tři. Je tam někde vidět číslo sbírka her 252, což občas naráží jako na moji manželku, která říká, že už jich máme jako dost. A já říkám, že ještě ne. Že letos jich vyšlo dalších jako minimálně 10 dobrých, který za to stojí. Problém je, že ročně jich vyjde 6 tisíc na celém světě nových her. 6 tisíc. Takže když vlastně jako začnete přemýšlet o tom, že byste chtěli vytvořit vlastní hru, počítejte s tím, že konkurence je obrovská. Dáme si jenom takový jako letmý intro do nějakých her, abych si věděl, co je jako tadyhle za publikum. Protože já jsem takovej hráč, takový jako, stejný jako programátor. Já jsem spíš takovej Ečkovej človíček, já hraju do šíře. Mě zajímá vlastně, jak funguje Oracle databáze, ale vlastně nezajímá mě, jak si ji nainstaluji. Mě zajímá, jak funguje divný nový framework ve frontendu, co tam má novýho, ale vlastně nezajímá mě, jako, jak tam dělat nějaký komplexní věci. A proto vlastně jako ty hry zkoumám do šířky. Zeptám se, kdo by se označil, že je takový hráč, že hraje do šířky hry? Jo, jeden, dva, tři, čtyři. A takových těch T-shape, který mají svých oblíbených pět her, který prostě stále točí dokola, tak předpokládám je ten zbytek. Dobře. Mohl bych tady se bavit o nějakém rozložení her typu, jakože to je, dejme tomu, single player nebo multiplayer, že to je kooperativní, semikooperativní nebo přesně kompetitivní. Předpokládám, že jako pokud jste hráči, tak tyhle jste nějaký základní jako rozdělení máte. Já jsem si připravil nějaký čtyři hry, pět možná, jenom abych jako tušil, jak moc jsem jako někde mimo, anebo jsem tady správně. Tohle je hra Roll and Write, nebo spíš Flip and Write, otáčí se kartičky, lidi zakreslou do mapy nějaké věci. Hrdinové se to jmenuje, nebo něco takového, Heroes. Znáte tenhle ten typ her? Jenom pro ruku. Něco se hodí na kostce, nějak se to zakreslí. Super. Railroad Inc. jako super vstupní věc, Stezky tukanů, super věc. Tohle je mix her. Já jsem zjistil, že mě baví jako hry, které kombinují nějakým způsobem různé mechaniky. Zde je vlastně pohyb na mapě, mixnutý s deckbuildingem. Hra se jmenuje Bring, přibližně jako tušíme, známe, existuje. Dobře. A tohle je super věc. Loňský rok vydaný jmenuje se to Skyteam. Je to čistě dvojkovka. Jeden hraje za pilota, druhý hraje za kopilota. Důležitý pravidlo, hodí se kostkama a mlčí se. A kopilot má na starosti oranžové věci, pilot má na starosti modré věci a potřebujete nasměrovat letadlo správným směrem, správně přistávat, mít všechny klapky na správných místech a jsou tam nějaké jako drobné pravidla, že když máte nějakou velkou kostku a nemůžete ji zahrát, tak si dáte kafíčko, příští kolo můžete něco přehodit, super věc. Nehrajte to s manželkou, protože když spadne letadlo, může za to určitě ten druhý. Pak mám rád věci, které mě zataví hlavu a vlastně, když se druhý den ráno probudím, tak nad tím ještě přemýšlím, co jsem jako udělal špatně. Z těchto těch her mě hodně baví Brass, Birmingham, luxusní euro, žádná náhoda, žádný kostičky, což je pro mě taky jako základní jako rozdělení her. Jsou tam kostky náhoda, Ameritrash, anebo není tam náhoda, všechno se dá nějakým způsobem dopočítat a eurohy. Znáte Brass Birmingham? Brass Birmingham? BRSS. Nejdřív tam jsou lodičky a pak tam jsou vlaky. Jsou tam dvě etapy, všechno se smaže, pak se staví znova, protože se objeví kole boží záležitost, ale bolí z toho hlava, jakože hodně. A moje oblíbená věc, ono to na krabici vypadá, že to je dětská záležitost, jmenuje se to Root a je to
bitva, jakože fakt bitva zvířátek o les, ale není to pro děti, fakt je to jako komplikovaná asymetrická hra, každý klan se hraje úplně jinak a vlastně jako chcete toho protihráče rozdrtit, smést prostě z mapy. Super záležitost. Tohle je hodně malinký, ale myslím si, že to tam jako jde vidět. Já, když vlastně jako se zaměřím na to, že chci si udělat hry, protože mě baví hrát hry, zároveň mám 4letýho malýho kluka a chtěl bych s ním hrát některé hry, ale některé hry jsou pro něj komplikované, tak je poupravujeme trošku nějak jako do podoby, aby to pro něj fungovalo. Příkladem může být jednoduchá hra pro děti od 8-6 let, Karák, ale bouchají se tam zombíci, kostlivci. Ještě to s ním nechci řešit, takže v hlavě mám, že budeme procházet maze, ale nebude to v podzemí, ale bude to kukuřičný pole. Zároveň s ním nechci hrát kompetitivně, chci s ním hrát kooperativně, takže budeme křečci, který budou nějakým způsobem objevovat poklady z potravu na zimu právě v tom kukuřičném poli. A vlastně mám to rozdělené na nějakou ideu. Vymyslete si nějakou jako nápad, co s tím chcete dělat. Pak udělejte papírový prototyp, doopravdy na obyčejný papírový kartičky, něco nakreslete, začněte to hrát, protože tím testováním zjistíte, kde jsou chyby, kde se dá jako něco jako zlepšit. Pak je nějaký high fidelity prototype, k tomu potom ukážu nějaké dvě aplikace, už v počítači vygenerovat, připravit a zase hrajte, hrajte, hrajte. A důležitá věc, nelpěte na těch věcech, jako to je normálně běžný ty věci od začátku do finále čtyřikrát předělat. A pak je nějaká jako print, příprava do tisku a pak nějaký release a prodej. To je věc, která mě moc nebaví, protože jsem zjistil, že nejsem obchodník. Ale zpátky k tomu začátku, co mě baví. Co mě baví, je nějakým způsobem ten začátek. Takový to jako, že můžete udělat jakoukoliv hru na světě a vlastně v tu chvíli já jsem paralyzovaný, protože můžu udělat bambilion věcí. A je pro mě super nějakým způsobem se omezit. Protože já jsem zjistil, že pro mě funguje, když mám nějaké omezení, tak to mnohem víc tvořím nějaké kreativnější záležitosti. To znamená, můžete se omezit na komponenty, můžete se omezit na téma, můžete se omezit na nějaké mechaniky. Zažil jsem si letos takový krásný workshop, máte třeba jenom 18 karet a vymyslete hru, kde figurují zvířátka. A dáte 4 lidi do místnosti, dáte jim hodinu čas a je zajímavý, že prostě oni něco vyprodukují. Nějaký prototyp s 18 kartama, kde jsou napsaný myš, zeď, cokoliv a je tam nějaký koncept prvních pravidel. A začne se to testovat s lidma. Tak, jak děláme software, napíšeme nějaký Hello World, máme to vypsané na nějakém portu. Dobrý, tak funguje nám to, jdeme přidat tlačítko. Přesně takhle se dá přistupovat k hrám. Postupně přidávat. Stačí vám k tomu doopravdy jenom kafenůžky papír a vymalováno jako TLP. Low fidelity je to přesně ono. Papírek. Já mám třeba velkou krabici, ve které mám komponenty ze starých her, takže když potřebuju kostičku, šáhnu a mám tadyhle 20 kostiček, které můžu jako házet, nebo různý papíry nastříhané jsou super od toho krabice od Srálí, od Lega, mají dobrý karton, není tvrdý tolik, aby se do něj nedalo stříhat, ale zároveň je dobrý. Tiskárna, černobílá, tisknutí na samolepky, nalepit dál, kartičky. Existují folie, které mají zabarvenou stranu, dávat to do nich. Můžete do toho vytisnout normálně A4, ale najednou jako díky tomu, že to má ten obal, už se s tím dá krásně hrát. No a pak, když jako takhle jako projedu tu iteraci s tím low fidelity modelem a zjistím, jako, že OK, už to nějak jako funguje, budeme jako řešit dál nějaké jako pravidla, tak začíná verze jako high fidelity. A v tuhle chvíli, včera byl ukazovaný Nandek, to je něco ve stylu hodně low level, nevypadá to moc hezky, doporučuji kouknout na Dextrous, což je projekt, který je webový, zdarma 5 projektů, mají udělaný templatey, vyklikává se to tam krásně, jsou tam připravený asety, takže když prostě chcete dělat ten high fidelity prototyp, nepotřebujete ani grafiku, protože nějaká tam je, někdo už tam připravil nějakou databázi ikonek, ze kterých dokážete vytvořit nějaký lepší, viditelnější prototyp. Další věc je tabletop simulátor, bacha. Je to rabbit hole, protože v tom se dají programovat, modelovat, fakt deskovky a je to super na testování, že nemusíte se domlouvat na čas, místo s lidma, ale dáte to na internet a najednou to místo je virtuální a je to mnohem snazší. Takže v rámci, jako pokud to myslíte s tím vydáním té hry skutečně jako vážně, tak dalším krokem je dostat ten high fidelity prototyp do desktop simulátoru a vlastně nabídnout tu hru a koukat na to, jak to ty lidi hrajou. A opět hrajte hry.
Čím víc budete hrát her, tím víc budete mít vyzkoušených herních mechanik, různých témat a podobně. Kombinujte ty věci dohromady a klidně jenom si prostě za odpoledne navrhněte nějakou kravinku s pár kartičkama, vyzkoušejte si to a zahoďte to do šuplíku, někdy se k tomu vraťte. Toť za mě vše, díky.